Takže zdravím všichni, já jsem Ogi a vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme další díl našeho Let's Play Clash of Clans. Tak, ale jak jste si jistě z nás všimli, tak tentokrát tenhle díl bude speciální. Já vám teda ještě teďka neprozradím v čem. To se dozvíme až za chvilinku, ale můžu prozradit, že v první části nebo prvních pár minut si zase pokecáme o novinkách, jako vždycky jsme zvyklí, ale jelikož jsem si teda řekl, že to taky je trošku nezáživný poslední dobou ty díly a tak, protože stejně tam vždycky nějak tak kecám, maximálně pustím nějaký ten replay, tak ještě k tomu na oslavu levelu 100, jak teďka vlevo můžete vidět, a na oslavu ještě takových 400 hvězd ve War, tak v druhé části tohohle videa si dáme ten speciál, na který si doufám, že počkáte bez přeskakování. Tak, já jsem tady ještě lidem slíbil, že můžou pozdravit do videa. Tak. Teď je tady celkem hodně lidí. A jdeme teda na novinky, takže asi první hodně viditelné novinky jsou teda Erdivka level 7 za necelých 15 hodin. Mám třetí Erdivko na sedmičce, tady stavím už dokonce i čtvrtý, dal jsem ho stavět před myslím, že dvěma dněma, nebo před jedním dnem, nějak takhle. Takže to už opravdu, to jede hodně krásně nahoru. Potom teda se mi stavily Tesly, myslím, že poslední jedna, maximálně dvě Tesly se mi stavily ještě na sedmičku, to už nevím. A jak můžete vidět, tak teďka už mám teda všechny na sedmičce, což je úplně báječný. A je to tady nějaký zaspamovaný, koukám. Chau, Freddy's Ready. Twister zdraví, teda Mackonaut. Knedlík. Petkol 122. Ten už zdraví po druhý. No koukám, že lidi je tu hodně, což je super. Někteří teda pozdravili víckrát, ale tak to nevadí. Tak, Erdevka. Tesly, potom trupy, to jsem upgradeoval Barbary na šestku, ty se dodělali, dal jsem Gianty na šestku, ty se dodělali, dal jsem teda teďka Lightning Spell na pětku, ten se dělal asi 3 dny, ještě teda už ho budu mít za ty necelý 4 hodinky, což je hodně pěkný. Já teda Lightning Spell vůbec nepoužívám, ale tak jako řekl jsem, že přece jenom mít Lightning Spell na 40, což mám teďka i na druhém účtu, tak to mi přijde celkem trapný. Tak ho teda dám na tu šestku, na ten max, abych měl pokoj od Elixir Troopu, tím pádem se Elixir Troopama pak vůbec nemusím zabývat. Měl bych teda přijít na tyhle Dark Elixir Troopy. Tady mám teda Hogi na max, což je hodně pěkný, potom mám Miniony na 500, což je taky super. Maximálně ten poison na dvojce, ale tak furt to nestačí, hlavně ty golemy a ten gowipe, gohovy a na takovýhle ty útoky, ty musím opravdu hodně rychle zvýšit, protože to je ostuda, že přece jenom ten level 100 a mám golemy level 1. Takže ty zvýším taky co nejdřív, nějaký dark elixíry teda mám, rozhodně to teda stačit nebude, ale potom lightning spellu na 5 se bych ho teda ještě koupil, případně na 6. Já vůbec nevím teda kolik stojí, ale myslím si, že do těch 5 milionů bychom se vešli. A to bych našetřil celkem v pohodě. Ještě to zkontroluju přece jenom. Zdraví teda White Star, zdravím všechny Ogiaš a Oginky, reklamu si neopovážím, ale aspoň, že to bude večer rozdávat max zvičky. OK, všechno. Tak. S hrdinama tam se nějak teďka moc nehejbu. King šel teda nedávno na 8, chtěl bych ho dát teda i na tu 10 rovnou, protože abilitka level 2 už... To už bych fakt potřeboval, King level 8 je taky šílená ostuda. Potom teda zdi bych měl zvýšit, Archeteory teďka budu, jo, teďka se vydám po RDFkách. Mě napadly buď Archeteory, anebo Wizardteory. Rozhodl jsem se teda pro Archeteory, protože ty jsou přece jenom už trošku důležitější, když už tady mám teda i ty kanony 11. Potom jsem dal Sweepry, oba dva na 3, chtěl bych ji dát taky na ten max v co nejbližší době. A až se zbavím teda toho Lightning Spellu na 6, až se zbavím Elixir Troopu, tak se konečně můžu moc vrhnout na zbylý budovy, který se platí za elixíry. Takže zvýším určitě Dark Elixir Drilly na max, oba dva. Taky v co nejbližší době, protože ty trojkový ty už mi nějak nestačí poslední dobou, protože přece jenom 500, to je trošku málo a na ty 6 se víc jak ta 100 za hodinu už hodí. Protože tam mají kapacitu, myslím, že 1500, takže to je hodně dobrý. Já to furt čtu, já jsem prostě zvyklý pročítat ten chat, takže
to tady párkrát projedu. Nějaký replay, tady nějaký zajímavý, asi nemáme, možná tak tady ten je takový celkem dobrý teda, ale je to teda z kolektoru, takže nic extra. Potom jsem tady teda vlastně ještě vzal ty Elixir Storage, ale tak to není nic úplně extra zvláštního, měli hodně na kraji, bylo nějaký pako vymaštěný. Vzal jsem mu ale hodně, ono to vlastně nebylo úplně těma budovama na kraji. Já jsem tady z téhle strany, jak teďka tady jsou ty archerky, tak z téhle strany jsem šel, pak vlastně jsem tam úplně rozprostřel. Tady jsem si teda ještě došel pro Dark Elixir drill, protože přece jenom nějaká tisícovka z toho padla, to bylo hodně pěkný. To byl drill asi na 40. Tak, tady už to jelo. Dostal jsem se tam teda tady King, ještě stihl sundat Elixir, Elixir Storage. A tady ještě Queenka s pomocí healu se postarala o Elixir Storage. Kinga ještě zvládla teda, ale tak to už skončil čas. Takže taky pěkný. Pak jsou tady teda vánoční stromečky, ze kterých jsem taky hodně nadšený, protože jak můžete vidět, tak přesně tady, nebo přesně, v okousíček mám teda v rohu X-Mastery z minulého roku. No a mně se dokonce spawnul i teďka v tomhle ruce jeden takhle krásně teda na kraj. Ne zrovna jako tady ten, ale tak to vůbec nevadí, jsem úplně strašně nadšenej, že se mi spawnul takhle, protože kdyby se ještě v příštích letech spawnovali takhle do těch rohů, to by bylo úplně úžasný. Tohle vyšlo celkem pěkně, tady ten tady teda určitě ještě nechám a tady ten je tam takhle jakože hodně vyčnívající. Tady toho se určitě zbavím, ten překáží bejsce, tady toho a tady toho určitě taky. No a já jsem zaslechl, už se to ke mně teda dostalo z několika stran, protože jestli si pamatujete jeden starší díl Let's Play Clashka, myslím, že to jsou teda tak dva díly, nevím, tak už někdy v listopadu nebo v říjnu jsem právě že objevil u jednoho hráče jeden spell v Dark Spell Faktorce, který vůbec vlastně neodpovídal těm, co už byli jakože, ještě ani teďka, ten spell vlastně není nějak oficiálně vydaný. Prostě jeden hráč měl u sebe jeden spell, který byl trošku jakože kolem oblaků, takový nafialovělej, strašně zvláštní. No a právě, že teďka fanoušek, to už je teda dlouho, opravdu měsíc, dva, ještě před Vánocema, dlouho, tak právě, že říkal, že jak má tady ten stromeček, tady ty spáry, takhle, takový ty jakože ty dírky, tak říkal, že se to otevře a dá nám to nějaký spell nebo něco, nevím čemu mám věřit. Ale přece jenom se podívej, když si vzpomenete na tyhle vánoční stromečky z minulých let, tak přece jenom žádný nevypadal takhle prapodivně. Tady to vypadá, že tady to vůbec to nemá ani jakože hvězdu, takovou tu pravou, má to tam nějakou kouli. Takže jako to vypadá, jako kdyby ten řetěz nějak smutal, tam tu se otevřelo, je pod tím dokonce i láva. Je to prostě strašně zvláštní a ještě máme teďka 14. ledna. A furt je tady ještě vánoční vlastně takováhle jakože nálada ve všem, sníh tady je všechno. Hlavně taky písničky nebo jako takový to pozadí, všude hraje všechno vánočně. Takže to je hodně zvláštní, takže nevím, co ještě od toho můžeme čekat. A celkem mě teda mrzí, že tyhle vánoční stromečky vůbec nedávají dárky. Možná se z toho něco vyklube, že z toho bude teda přece jenom nějaký jiný vánoční stromeček, až se to otevře a ten bude dávat dárky, opravdu ale nevím. Zkoušel jsem ho teda už zničit na druhém účtu ten stromeček, jakože nic z něho nevypadlo. Zničil jsem ho teda na tom holce 6, takže jako nevím, jestli to nebylo tím, že nemám Dark Elixir Spell Factory. Ale tak jako to by se určitě vědělo, tohle by se strašně rychle rozšířilo, kdyby se při zničení stromečku něco dalo. Takže nevím, co pod Supercellou můžeme čekat, ale myslím si, že se teďka můžeme vrhnout na druhou část speciálu, nebo vlastně druhou část videa, která obsahuje ten speciál, takže já teda řeknu, o čem to je. Rozhodl jsem se, když jsem teda ten level 100 a přece jenom je to už trojciferný číslo, což je opravdu už v Clashku něco většího. Já jsem strašně rád, že jsem to nevzdal, že jste mi pomáhali jako prostě i morálně, že jste mě vlastně v tom nenechali. Taky jsem kvůli videím jsem to myslím, že nevzdal, to Clashko. Teďka mě to samozřejmě už baví, protože už jsem se na tom nějak tak pošoupnul, už nejsem tak strašná tamhle devítka, myslím teda. Už vypadám přece jenom jak nějaká čerstvá tamhle devítka, už možná trošku naupgradená, což jsem strašně rád. No a k tomu speciálu, já jsem se teda rozhodl, že se podíváme na úplně první let's play Clash of Clans, který můžete samozřejmě i vy teďka najít na mém kanále.
všechny videa, které tady v tomhle videu budou, tak samozřejmě odkazy na ně najdete v popisku videa. A jak říkám, můžou se teda najít i v hodně starých videích na mém kanálu. Takže se teda k tomu přesuneme, já se s vámi zatím loučím a čus. Tak, jak můžete vidět, tak jsme teda na YouTube, abyste vlastně viděli, že si to teda sami můžete najít, že tam opravdu je. Mrkneme se na nějaký to hodnoceníčko a jak to tady všechno bylo. Takže 3,5 tisíce zhlédnutí, což je opravdu moc pěkný číslo. Přece jenom všechny zajímají moje začátky, tak se tam podívali. 59 lajků, 31 dislajků, to je taky hodně slušný. A popis to, jo. Hra stáhnuta přes obchod Play na tabletu. Takže hodně důležitý informace, ale tak přece jenom starší videa, každý nějak začínal, takže za to se nemůžete obviňovat, i vy, jestli natáčíte a tak. Nějaký komentáře schválně. Kokos, ten hlas vtedy a teraz, to se nedá porovnat, to je pravda. Tady opravdu nějaký starý kamarádi a takovýhle. No, hodně komentářů, i když no, za stolik jich tu není, ale tak čisto nebudeme. Jdeme teda rovnou na videjko. Tak, tomu ještě chci říct, já jsem vlastně vždycky točil tak, že jsem prostě hrál na tabletu, teda jak je řečeno v popisu. A vytáhl jsem knížku třeba, na tu jsem dal voňavku, pak jsem vzal telefon, nebo starý foťák ještě, a vlastně jsem to o to opřel. A takhle jsem si točil hru. Jak vidíte, je to opravdu taky hodně zhaslý, blbej zvuk, všechno, ale opravdu jsou to začátky, a kdy je tohle nahraný? No, za chvíli to budou 2 roky, takže jako opravdu nějak se hejtit nebudou. Ty zvuky v pozadí jsou úplně děsivý. A vždycky jsem si vlastně takhle nahrával, takhle takový to, když zapnete nějakou hru, třeba když se zapínalo Bumko nebo Klaško, tak v prvních 10, možná i 20 dílech jsem si to takhle vždycky nahrál, jak se to zapíná. Ale jako v té normální rychlosti. To nebylo, já třeba vím, že tohle takhle dělá Clash of Clans Atex, myslím, že jo. A nebo Clash with Cam, jeden z nich tohle dělá. A já teďka si říkám jako, snad si lidi nemyslí, že jsem ho kopíroval. Já ani nevím, jestli to v té době dělal, ale vím, že prostě jsem nikoho takového nesledoval, ať byl to čistě můj nápad. A vypadá to opravdu teda zajímavě, protože 20 vteřin se tam jenom načítá hra, že jo. Takže čau lidi, tady je DJBridge.cz. K tomu chci ještě říct, já jsem v té době vlastně se jmenoval ještě DJBridge.cz, což vlastně v překladu znamená DJMost.cz, nebo DiskJockeyMost.cz, pokud to chcete úplně přesně. A to je šílený tohle, to prostě takovýhle jméno. Kamarádi mi to strašně rozmlouvali, že je to debilní jméno, já jsem si stál za svým, že je to hrozně super. A pak teda mě napadlo to Diogi.cz, jak tohle jméno vzniklo, tak to máte vlastně v druhém dílu Asku, takže to si můžete najít. A vítejte u prvního videa našeho let's play Clash of Clans, což je hra pro... Clash of Clans, jsem to teda vyslovil. Ale tak v té době počkat, to mi bylo, bylo mi teda čerstvě 11, teďka mi bude asi za dva týdny a pár dní, mi bude teda 13, takže jako přece jenom jsou to takový jakože 2 roky, ale stejně to hraje opravdu velkou roli, protože jak jsem četl ten komentář dole, přece jenom hlas a všechno se změnilo. Jo, vy si teďka možná myslíte, že to nahrávám jako ne ve full screenu, ale opravdu já jsem to takhle nahrával, protože jsem s tím opravdu hybl, s tím tabletem, se vším, takže se tam všechno klepe. Nevím, jaký jsem teďka ještě level, to se k tomu dostaneme, ale jsem Townhall 6. Townhall 6 jsem teďka i načí v Ogi, takže nějak tak vím ty levely, jak tam jsou. A musím říct, že teda celkem slušná Townhall 5, možná slabší Wizard Taury. Nevím, jak jsem byl čerstvý v té době, to už si opravdu nepamatuju. Ale jak vidíte, tak jsem měl klan CZ, což byl můj úplně první klan, to je prostě moje. O tom tam taky bude řeč, takže pokračujeme. Na Android je to pro tablety i pro mobily, nevím jestli pro počítače, ale tak 4. Jak vidíte taky, tak jsem teda, už jsem to říkal několikrát, tak teda nahrávací program žádnej nebyl, takže asi tak do, myslím, že 20. dílu jsem hrál takhle.
od 20. nebo 25. já opravdu nevím dílu, jsem přišel na SCR Pro, to jsem měl ale blbě nastavený, neuměl jsem si to nastavit, takže se to sekalo jako kráva. Potom jsem to točil chvíli přes BlueStacks na počítači, na starém počítači teda, což se zase sekalo. Kvalitu to sice mělo, bylo to v HDčku, ale sekalo se to. No a nakonec jsem přišel na SCR Pro, který už jsem měl dobře nastavený, ale bylo to zase, nebylo to ani v HDčku, ale nesekalo se to, mělo to nějaký FPSka. No a teďka jsem teda na konci už na té fakt jakože dobrý kvalitě. Jo, můžete vidět můj hrát, já jsem úroveň 40, což je... Aha, takže úroveň 40, Townhall 6, to je slušný, to jsem ještě vůbec nerašoval. Není moc, ještě mi toho hodně čeká, to já vám to ukážu. Moje suroviny asi nejsou zrovna velký, jeho dva gemy mám, proto to jsem měl ještě dneska, jsem měl 500, to jsem si postavil novýho buildera. To se musím teda pochválit, protože přece jenom hodně lidí takhle z těch začátků, když neví jak co hrát, tak ty gemy prostě furt někam kope do nějakých zrychlení budov, já nevím co všechno, aby se to rychlejš postavilo. A já jsem měl po buildrech, to mě to celkem překvapilo, to je celkem milý překvapení tohle, to je hezký. Jinak po nové aktualizaci Clan Wars můžete... Ty brďo, to je nostalgie jako prase. Vzpomeňte si, když ještě nebyly Clan Wary. A prostě jste chodili do klanu jenom od toho, abyste si povídali a četovali různě s lidma. Ty brďo, ani nebyly Clan levely, nebyly XPčka, nebylo vůbec nic prostě. Ty klany byly opravdu jenom tak jakože... Musím říct, že zase byli ty lidi loajálnější, nepřebíhali do klanů s vyšším levelem a takovýhle. Opravdu ta hra byla úplně nějak tak jakože jinak. Ale tak doba se mění a myslím si, že teďka Clashko je teda mnohem lepší, protože kdyby nebyly ty Clan Wary, tak ty klany opravdu skoro nemají smysl. Vidět. Tak máme pořád co dělat, jinak pro informaci, já jsem velitel klanu. Jmenuje se CZ.cz, určitě přijďte, aspoň se podívat. No, teda pokud budete mít... Tak, teď to musím stopnout a chci si přečíst popis. Ahoj, jsme CZSK klan. Nesoudíme hráče podle levelu, kdo přijde, ten přijde. Je tu legrace, pojďte a připojte se k nám. A to je hezký popis. Ještě se podívejte na to vlastně na ty tabulky, bylo to úplně jinak, byly tam úplně jiný nastavení, všechno. Vlajk. Jediný, co jste mohli nastavit, byla myslím, že vlajka a pohárky pro připojení a typ připojení. To bylo vlastně všechno, jinak žádný jiný informace, klan tag, ani takovýhle nic ještě nebylo. Ale musím říct na to, že to byl můj takový jakože první klan, nikdo tam teda, moc lidí tam nebylo aktivních, ale jako 12 000 pohárků a byli jsme plní, to je pěkný. Ale opravdu měl jsem tam neaktivní hráče, který jsem si držel, mě šlo o počet hráčů a říkal jsem si, ty brďo, je nás 50 z 50, jsme dobrý a tak, ale tak, přece jenom jiná doba. Opravdu i nás tam 50 z 50, určitě vyřadíme ty slabý, jo, protože jako třeba když vidíte toho posledního soptíka, nebo bylo to jenom hrozný, jo, toho musíme pak vykikovat ty slabý. Sice tam píšu, že vlastně, že se vlastně může připojit každý, že nesoudíme lidi podle levelu, ale jak tady teďka slyším, tak si celkem protiřečím. Ono tam teda, jak vidíte, tak 0 a 0 donate mají skoro všichni, takže jako... Já jsem to bral podle pohárku, řekl jsem, já jsem to jako, ani se v tom, jsem se v tom moc nevyznal, prostě jsem si jel dolů do klanu a říkám, hele, tenhle je poslední, tak ho kiknu. Chceme hráče co nejvyšší. Takže i kdyby byl nějaký hráč s levelem 20 a byl by výš než nějaký hráč 50, tak si myslím, že bych ho dokázal kiknout, protože v té době jsem opravdu nepřemýšlel nad takovýma věcma. To se ještě postarám, jo? Ale tak o to nejde. Jinak určitě jste zvaní. Máme invite only, takže kdo bude chtít přijít, tak ať to aspoň zkusí. Můžeme pokecat třeba. No a třeba vám ukážu aspoň, jak se mi tady daří, tak máme. Tak trupy. Wizard je level 1, to je celkem smutný. Lightning spell level 2, to je taky smutný. Balony level 1, to je taky smutný. Goblini, ty se moc nepoužívají, ty se chápou. Rozhodně jsem teda max, s trupama jsem max nebyl. A taková nostalgie, lidičky. Vy, co hrajete dlouho, podívejte se, jak ještě ty levely byly značený hvězdičkama. Ty brďo, prostě to je fakt úžasný tohle.
si vemte, kdyby se to ještě dělalo teďka podle hvězdiček a vlastně trupy by tam měly 7 hvězdiček. To by bylo opravdu už jakože hodně. Každopádně jenom to takhle projedeme, jak jsem utočil. Tohle si pamatuju. Různý takovýhle útoky. Tady jsem měl proti Town Hall 9, jo, sundal jsem mu Town Hall. Takhle přeskáčeme. Sebral jsem kolektor, ze kterého nic nebylo. Finální loot byl teda 7000. Takže jako takový tele jsem byl, no. Teďka se teda přesuneme ještě na druhý díl, ale teďka ty díly už budeme opravdu rychle, ale rychle přeskakovat a jenom se podíváme. Nebudeme si video pouštět, to nás teďka nezajímá, tady šlo jenom o ten první díl. A teďka se budeme koukat na basky, jak jsem se postupně vyvíjel a kdy jsem přesně začal rushovat. Tak, jsme teda na druhém dílu, který byl celkem teda hitovaný. Taky značně menší zhlédnutí. A už tam byl nějaký lepší popisek. Vítejte u nové série Clash of Clans. Tentokrát tu máme druhý díl. Jáchymovo kanál. Ježišmarja, to jsme si dělali ještě. To jsme si dělali s reklamy s jedním týpkem. To bylo takový složitější. Ale pozor, tady už máme intro. To si musíme pustit. Vy to uvidíte teda, uslyšíte aspoň teda. V celkem jako blbým audiu, ale tak já to tady vlastně jako pouštím do repráku a vy to tak jakože slyšíte. Šli mi tam dva texty přes sebe. A jak vidíte, je to udělání v Moviemakeru jenom se staženýho klipu, teda ne kliku. A vlastně tohle intro je vlastně úplně celý moje první videjko, takže taky hodně zajímavý. To bylo ještě před tím Clashkem prvním dílem. A teď jsem ho teda poprvé použil to intro, protože jsem už začal v něčem editovat. A zároveň jsem to vlastně už i vyrenderoval, vyuploadoval všechno přes počítač, takže už jsem si s tím dal takovou menší práci a už jsem tohle bral prostě trošku vážně. A jak říkám, nebudem to okecávat, mrkneme se teda na nás. Ježiš, tady jsem přibližoval nějaký blbost. Tady jsem přibližoval popis. Mrknem na to. Teda popis, chat. Tak, level 40. Video má zase 7 minut a jak vidíte, tak vlastně já to si pamatuju, já jsem si normálně přetáčel díly Clashka. Normálně jsem natočil jeden díl a za 5 minut jsem šel točit druhý. Takže tady je to beze změny a pokračujeme dál. Tak, máme tu teda třetí díl, který už byl mnohem méně hitovaný. Skoro 600 zhlédnutí, což je slušný, to mývám i teďka, nějak jakž takž. A popis. Ahoj, v tomto videu je jedna novinka, natáčím i pro vás diváky. Aha. Řekněte mi jméno klanu a vaše jméno, natočím to a ještě pozdravím ve videu. Nezapomeňte hodnotit lajkem a odběrem. Tady ten popis už za něco fakt stojí, to už je pěkný. A opravdu jenom přeskočíme, nebudeme pouštět. Tady je to úplně to samý. Úplně. Přeskočíme rovnou na čtvrtý díl, tak snad už to tam bude. Tady už vidím jenom bejsku, já jenom vypnu zvuk, to by nás teďka rušilo. Tak zavostři se, šup. Tak, level 45, a tady, přesně tady to začalo. Level 45, Town Hall 7. Klan sice stejný, nevadí, nebudeme řešit, ale podívejte se, pětkový, z malý části šestkový zdi, RDFka level 2, Wizard Tower level 1, kanony 4 nebo kanony 5, já to takhle nepoznám, a Wizard Towerka dokonce tady na jednom, malinká na jednom levelu. A baraxy jsou taky celkem na malém levelu. Tady už to začalo, to rašování. Teďka jsem level 45 na tý Town Hall 6 a maxuju si úplně krásně. Tady je prostě vidět, jak jsem hodně rašoval. Tak to je teda pecka. Přejdeme na pátý díl, který je tohle je druhý nejsledovanější video na mém kanále. Nechápu, co na tom lidi vidí. Tak je to, myslím, že jedno z nejhitovanějších videí na kanále. A tady už je popis, ale jakože pořádný popis, říkám. Tak ne, dobře. Beru zpátky. A dobře popisek. Ahoj, ahoj lidi, vítám vás u série Clash of Clans. Aha. Tentokrát jsme u pátého dílu, je to spíše informačka. Pozdravil jsem fanouška do videa. Super, no. Dobře. Tak si to jenom zaostříme.
level 46, tam ho 7. To je zase, že jsem točil po chvíli. Tady už se změnil klan, tady je ale Czech klan a ten jsem, bohužel, tam ten se mi rozpadl, už teďka přesně nevím důvody, to se možná dozvíte v tomhle videjku, jakože, který teďka vlastně nahrávám, teda, blbost, který teďka vlastně vy vidíte, ten Clash of Clans 5. díl, možná tam o tom je nějaká řeč. A jak vidíte, tak všechno je tady takový, jakože menší, no. Zase furt rašlej. Přejdeme teda na díl 6. Tak, tady už byla nějaká zmínka o updateu. Tak tady to je hodně málo sledované. Tak, tady už byla zmínka o updateu. Je to teda opravdu... počkat. Je to opravdu hodně málo sledovaný. 300 a hlavně 6 lajků. To je snad to je jedno z málo videí, kde nemám ani 10 dislajků. Teda 10 lajků, pardon. 10 lajků. To opravdu nikde není tohle. Tohle je jedno... Nechápu, proč si tohle zrovna nikdo nerozklikl, jestli něco nevím. Každopádně 6. díl, tady už je nějaká zmínka o updateu. Jinak klan takhle to je furt stejný, přeskočíme, kde je vidět Town Hall, tady jsem se něco přibližoval šíleně. Bože, tohle radši pouštět nebudu. To na to nemám odvahu, co jsem to tam teďka ukazoval. A třeba záběr na Town Hall, dobrý, furt Town Hall 7, takže nic moc novýho. Sedmý díl, Minioni. Jak vidíte, začátek pořád stejný, pořád to samý. 600 zhlédnutí, 15 lajků, 8 dislajků, to je takový jakože v té době standardní. Level 48, tady se to zase moc nehnulo, ale. Tak co, kde bude záběr na Town Hall? Tady, vlastně ono je tam vidět. Furt Town Hall 7, takže nic se nezměnilo. Přeskočíme teda, ajaj, tady už to začíná. Už je to tady. Přejedeme dolů malinko. Clash of Clans. CZSK Clash of Clans 8. díl. Town Hall 8 a vykřičník. Že jsem se z toho radoval prostě. Mně šlo o to dát tu Town Hall na co nejvyšší level. Prosím vás lidi, nedělejte to. Nedělejte to, je to špatný. 14 lajků, 10 dislajků, 500 zhlédnutí. Těch dislajků je tam hodně právem, protože... Tady už se opravdu... Já tomu budu věřit, že tam ta Town Hall 8 někde je. Tady vidíte v nový zdi u toho Clan Castle úplně nahoře. Šílený, schválně, nič moc, hlavně ten útok. Čekal jsem nějaký teda komentáře. Aj. Teďka to nebudu projíždět celý, ale tady mám jakože nabídku videí hned vpravo, to jak máte všichni na YouTube. A Clash of Clans 13. díl, dělá se Town Hall na 9. Tak. Přeskočíme na díl 14. za chvilinku, ještě se podíváme na komentáře. Dislajku zase nejdelší díl a toho 9 se dělá super. Mal si najprv vylepšit obrany, máš jich slabé. No pořád měním, dík za komand. Měl jsi ještě dlouho počkat, než půjdeš na tenhle 9. Jun, ale počkej až na 19. díl dnešní. Budeš čumět, tak jsem se zlepšil. Sada už hrát Clash. Co neumím, nebo nerobím, zle to hráš. Proč myslíš, co robím špatně? Sada už hrát Clash, to se asi jakože nějak skopírovalo, nebo ona. Kámo, když se na to koukám zpětně, šílenost, jaký jsem byl demet, všichni jste měli pravdu, ale už vypadám dobře. Aha, tohle je měsíc starý komentář, to jsem se koukal. Vůbec nerozumíš Clashu a těma kerama je úplná blbost, můžeš se utočit kde chceš, cože? A co je kerama, jak to píšeš? Jak je tam je krik, aj tak může poslat vojákov. To asi myslel nějaký keř, nevím, tohle je nějak slovenský, tohle vůbec neznám takovýhle slovo doteď. Když jsi mě dostal, kurva, jak jsi řekl, že do týdne budeš mít 2000 trofej. Ty vole týpci s levelem 80 se tam těžko dostávají, lol. A ještě jak jsi řekl, že se podíváme na lemiky, které tě nedávají. A když už jsem ti napsal můj hej, tak ti napíšu i, že Clash podle videí moc neumíš hrát. Stavíš tamhle 9, když máš defense na tamhle 5. A ne, je to každého věc, ale jen si připust, že to neumíš hrát. Jako ty vole řekl jsem, hvězdička, blblbl, ale co? Je jako moje věc, jak to hraju, ne? A teď zase komentář před měsícem, jakože že jste měli všichni pravdu. Takže jak vidíte, opravdu hodně lidí se mě snažilo zastavit, ale já jsem byl prostě tvrdohlavý a mě to nezastavilo. 14. díl Town Hall 9, tímhle už to teda ukončíme tímhle s tím videjkem, ale ještě si to teda pustíme. 17 lajků, 17, 7 dislajků, WTF, to je furt tamta.
Já co, vůbec jsem nechápal, jako co přišlo divný. Vyhodili mě nic. Dobrý video. Aha, tak tady už o tom řeč nebyla. A tady přichází ta nejhorší část, kterou jsem mohl udělat. Protože teď se podívejte. Bez CZ klan, mimochodem to byl můj druhý klan, na který jsem byl hrdej. A teď si laskavě prohlídněte tu bejsku. Jsem tam teda level 58, jak vidíte. Town Hall 9, naprostá, ale naprostá šílenost. O tomhle samozřejmě vzniklo i videjko, proč mám Town Hall 9, ale tak o tom už tady mluvit nebudu. To je hodně starý video a tak. Ale tohle mě prostě naprosto dostalo. Když se na to fakt koukám zpětně, tak prostě no comment. Tohle je prostě strašný. Já vím, že prostě dokázal jsem se ubránit proti těm komentářům, že jsem říkal, že si hraju jak chci a takovýhle, ale prostě stejně, tohle je strašný. Lidičky, prosím vás, už jsem dokonce potkal pár fanoušků, který opravdu znám, jsou takový jakože starší na mém kanále a tak. A píšou mi, že prostě tu tamhle na 9 nebo prostě se rašli, jenom kvůli mě, že to viděli u mě ve videu. A že prostě chtěli být jako já, že si mysleli, že teda čím vyšší tamhle level, tím líp. A já jsem jim tímhle úplně pokazil hru, což je mi prostě strašně líto, někteří možná i přestali kvůli tomu. A chci vám opravdu říct, lidičky, nedělejte to, neupgradeujte si tu townhall, pokud nejste na maxu. Pokud nemáte jako hodně zbytečných peněz a nemáte 20 000 gemů a nudíte se, tak si to klidně dejte na townhall 11, to je už vaše věc. Ale tohle je prostě strašný. Tohle by bylo teda... Tímhle bych se s váma chtěl teda rozloučit, pokud se vám tohle videjko líbilo, mohli byste ho ohodnotit lajkem, určitě mi napište váš názor na to, jak jsem si tady celou dobu počínal. Já vám děkuju, že jste dokoukali tady ten opravdu hodně dlouhý díl a taky speciální díl Clash of Clans. Já si na vás teda těším zase u dalšího videjka, mějte se krásně a čus.